ob jeden se nehnal. Příklad, mně se moc líbí tahle. Trojí volba. Čert scháněl lidi, co se nedostanou do nebe, a lidskou podobu vzal na sebe, což prý se ještě dneska často stává. Lstí dovedl až na kraj propasti vojáka, zpěváka a bratra Chlipomrava a řekl, upadli jste do pasti a jenom za hřích lze pár týdnů ještě prožít. Jen tři jsou ale k mání a proto volte, páni. Jeden z vás bude vraždit, druhý pít a třetí cizoložit. Chci zabíjet, řekl voják, to je pro mě hřích. Chci pít, řekl zpěvák, hlavně velké množství. A na mě zbývá, vzdychl mnich, zase to cizoložství.